mistrem světa do 18 let. Velká radost. Tým Slovenska. Nečekaný titul. Matěj Dýrer ze Slovenska přejímá zlaté medaile. Slováci se hrnuli doprostřed, ale organizátoři je posílají zpátky na modrou čáru. Určitě ukázdění, aby se srovnali s modrou čárou. Jinak budou pikat na dvě minuty. A už dochází předávání jednotlivých medailí. Ano. Organizátoři nepřipustili jakýkoliv zmatek. Ale pořád nám tam Míro zbývá ještě poměrně dost pohárů. Konkrétně čtyři jsou poměrně veliké. Mám pocit, jestli nebude za pohár za první místo. Veliký nějaký budovní. Ano, ano, jeden budovní, jeden budovní zůstane. Držitelům zlatých medailí. To fakt, že to by mohlo být. Takže všichni počkáme poháry, tam ještě jsou, ale jinak už se nám tam na těch stolečkách, kde byly připravené ceny, celku byly jo. Stavili nám tam akorát možná posledniční termodici. Tak, nezbytný maskotí tohoto šampionátu. Ještě nezbytné fotografování, kanadská 16 se potí se jiné mančafy. Pouze kanadská 18 není nadšená. Češi se tam budou fotit, vypadá to ještě na hromadnou fotku. Kanadská 18, ruce založené. Jejich myšlení se obírají určitě v tom, že by se byli tlučí a větší. Ano, tady dostáváme upozornění, že všichni zlatí medaili se dostávají trička mistrovství světa, které je určeno pro světové šampiony v roce 2010. Kanaďané už si je oblékají. Nevím, jestli si je obléknou Slováci, oni jsou dost hrdí na své národní barvy. Víme, nicméně je to určitě hezký suvenýr. Ano. Pěkná památka na tento šampiona. Máme možnost vidět drezy. Ano, Slováci si to rychle rozebírají, tak pozor. To jsme podsedili Slováky. Ano. Vrhli se na to tak trošku jak supy a... Rozhodně. Kdo dřív přijde, ten dřív melen, to kdyby jich tam náhodou nebylo dostatečně množství. Tohle je určitě krásné ukončení a určitě dopadný krásná pomáhka, co je šampionát. A Kanadě, když se dostane na všechny, to je určitě vidět. Jiné, že by se o to nějak hlásil, ale trička výjdou, to jsem přesvědčený. Promoce ještě 2-3 kusy zbudou i na realizaci. Určitě pouze sundavají svršky, které na sobě měly a oblékají tričko přímo. Ne úplně všichni, teda nutno přiznat, ale je to podle muskulatury. A nakonec, přece asi všichni to budou. Tam Slováci už také na sebe dostali trička. Rozebrali si to na Pleskově z té bedny. Kanaděni to dostávali přiděleno od pořadatelů, ale Slováci se brali na bednu. Rozebrali ji v momentě. To je moc hezké, myslím si, že... Ale už to zase slíkají, už to zase slíkli. A už to zase v těch svých slovenských reprezentačních hřezech. Jak jsem říkal, Slováci jsou hrdí na svůj národ. Určitě na druhou stranu asi ta velikost. Já nebude optimální. Pro ně je přitáhnu přes ty slovenské dnezy. Proto volí takovou tu variantu, kdy se přehodí přes ramena. Přece jenom jsou to urostlejší borci třeba než někteří 16 let. Jsou dva roky starší, takže nevíme, jakou velikost zvolili organizátoři. Pokládám nějakou univerzální velkou, ale ne každému to tričko musí padnout. Nicméně 80% kanadského týmu 16 let už je převlečeno. Všichni z kanadského výběru zbývají ještě tři hráči, kteří zatím nenasadili tričko. A teď přijdou velké poháry, jak jsme o tom mluvili. Nástupci Kanady. A to je určitě trofej. Trevor Sidhu, toho poznám, to je ten tmavý hráč, který je tam u toho. Ano, jsou to dvě trofeje, měl si pravdu. Jedna, která bude putovní, která zůstane v Světové hokejbalové federaci a jedna, která zůstane v trvalém držení kanadské šestnáctky. Zbytné focení. Ano. Kanaděné si to užívají. Dorazili ve čtyřech pro poháry. Ale myslím, že si to pořádně. Jenom jsem zvědavý, jak bude probíhat ten večer. 16 by slavit mohla, 18 na to finálu nebude a už se chystá opustit. Vidíme, že 18, kanadská 18 úplně vyklidila prostor na modré čáře. Oni tam mají nějaké závěrečné focení, památku asi na tento šampionát. A už vidíme tady radost 16. Kanaďanů. Pohár nad jejich hlavami, ale mezi tím už přichází Matěj Dýrer pro pohár pro Slováky.
slovenskou radost. Kolesní si Michal Filo ještě přebírá ten větší a tím jeden kapitán dostává ten menší, který zůstane Slováku držení a Michal Filo má ten velký, který bude muset vrátit k poslednosti ceremoniálu. A za chvilku slyšíme velký řev. Tak myslel jsem i na hymny, ale vypadá to, že asi hymny nebudou, protože by musela zase kanadská, potom následně ještě slovenská. Tak slyším tady od organizátorů, že hymny nakonec budou. Tak by bylo zakončeno moderátorem na pódiu toto mistrovství. Co vás si slaví z poháry? Kanaďané o něco skromnější, kanadská 18 bleskově vyklízí pole. Tak nevím, vypadá to, že jimi nebudou, tými se rozcházejí. Slováci se možná ještě budou fotit na branku. Slovenská 16 tak určitě vypadá. Nějaké fotky tam budou, jsou tam i Němci. Více si zůstávají. Nakonec ta 18 se pokorně vrací částečně. Vážení přátelé, já si myslím, že to bude asi všechno, co pro dnešek a vlastně z tohoto šampionátu u nás uslyšíte. My jsme strašně rádi, že jste nám věnovali takovou pozornost, která přečila naše očekávání. Měli jste rozhodně hodně přístupů na internetu. Doufám, že jste byli s našimi přenosy spokojení. Určitě jsme se snažili pro vás udělat všechno, co bylo v našich silách, abyste měli co největší možný komfort, jak obrazu za to patří poděkování internetovému serveru www.střižna.cz, tak od mikrofonu se s vámi loučí Jiří Rybář a můj dnešní spolukomentátor Míra Vlach. Míro, díky moc. A také moc děkuji za pozvání, jsem se tady užil. Myslím si, že celý šampionát byl pro fanoušky hokejbalu krásnou záležitostí. Rozhodně. Učíme se s vámi nashledanou a budeme se s vámi těšit možná někdy nashledanou při nějaké další sportovní akci. Nashledanou.